Pojďme se teda podívat na to, co napisal. Tak mamacita, musíš tam jet? A potřebuješ k tomu kudličku? No, po sebou. Aby jsi to otevřela? A jo. Neřízneš se? Ne, nevím. Tak a teďko ještě takhle, měla jsi najít takhle? Podívej, kopíruj můj to. Ale mamacita, ty to tady zase odmocuj. A teď se otočí tam. To se otočí na celém tom. Tak výborně. Tady jsou ty masožravky. Adéla ještě nevečeř. Dostaneš se k tomu na tom vozíku? Nevím. Tak počkej, já ti vyndám svůj speciální švýcarskou kudličku. Může až jednou bodu zase. Mám to otvírat já, jo? Budem to dělat spolu. Jasně. To v nově a v nově. Pojď mi to. Ne, tohle, chybí tohle, tak. Jo, hlavně ať to necvakne, drž to. My jsme nebezpeční. Máme. Děláme opening. Bo jak se to jmenuje? Nevím. Jak dělají youtubeři, vždycky otvírají nějaké produkty. Třeba od Apple kraviny. No my máme květiny. My děláme masožravky. Rosenátky. Z druhé strany, no. Tady je to. Obráceně tam to je. Nevím. Jo, fakt. Tam by mi to jako nedá. Ještě. To může, jen to podařím. Jo? Tak, ať tě neřízu. Chvíli jsme si toto. Já bych tady. Ne, teďka akorát jdem kafe bez. Výborně. Sponzor tohohle pořadu. Je speciální substrát pro masožravé rostliny. 100 gramů asi za bohu ví kolik. Mamka chtěla, abychom to neříkali jako dědovi, že to je drahý. Já vím, kolik by mě to dalo. Takže to nebudeme říkat. A mamka už si pak s tím poradí, ta už si to vysvětlí. Máme ho jenom půl kila. Jenom je 15 semínek. 15 semínek je v jednom, jo? Je, oni nám ještě poslali asi navíc nějakou mátu jablečnou. Jo, fakt jo. Jako dárek. To dáme jenom a nám mi zasadí venku. Rosenata kapská nízká. Je, takže přátelé, masožravky. A my teď jdeme, co máme? Jdeme fávet. A jak se má začít? Mají se tyhle ty substráty zapařit v mikrovlnce. Takže tím začneme. Na to. Zapaříme v mikrovlnce substrát. Nejdřív se ale asi někam dáme, v čem ho zapaříme, že jo? V čem ho zapaříme? No, já nevím. Říkala jsi, že to máš vymyšlený. No, to vypíjáším, to vypětím. Vysvětli mi to teď do kamery. To já musí bych být to dala... To video je celý, jak to připravujeme. Já bych to klidně dala do Paríža. Hlubokýho, a na chvilinku by to dala do mikrovlnky. A já bych to dělal vždycky po tom jednom pytlíku, já ne? Tak ano, nebo maximálně dva. Tak jo, tak já jdu pro talíř. Jo. Takže máte jablečná dárek, hele, tady je napsan dárek. Hele, mamko, pozor, rosenátka kapská, pozor, semena jsou velice drobná. Ví se celoročně na povrch rašeliny. Pozor, aby se nevyplavila.
Teplota ke klíčení 15 až 25, to máme tady. Doba klíčení 2 až 4 týdny, i déle. Klíčení, jo. Tohle ten vlog je na několik částí, protože to bude dlouho, až 8 měsíců prý rostou. Jedno dáme, jedno dáme. Takže tato, tenhle vlog a masožravky to je část první. Má ta jablečná, to se jmení. Je taky jedno. Hele, a tady je QR kód, tam dám mobil a ono mi to ukáže návod. Klíčení je nepravidelné, substrát. Speciální substrát pro masožravé rostliny, to tady máme. Vždy před výsevem spařit. Kyselý vylehčený perlitem, stanoviště slunečné. Zálivka a rosení pravidelné, vzdušná vlhkost. Máme. Takže počkat, takže já jdu teďko nasypat do toho. A já chtěl já teda, aby to nevyhybalo. No. A my to pak budeme dávat do těch plastových těch? No jasně, budeme dáváme asi my klip, my babi řekneme na salíře kvalitě. Jedno balení a opravdu je to nepohodané. Do těch umělejch těch, jo? Hmo. Jo, chápeš, jo. Ale to, ta zem, mamko, bude v tý umělý hmotě hrozně málo. Ale ono to zabízalo. A ještě tady jsou díry, takže se to bude sypat. Tam může dát paní babi, víte. To tam je, má to být ve vojě na musení. To nemá být ve vodě, no. Jako to letní papír na spot, jo? No musel, aby se nezbrala to ven. A nebo to zalepím ty díry izolepou? Ne, to musí být ve vodu. Je to takové jako na hlína. Takže to letní papír máme, jo. Vězeňský, laciný, protože jsme šetřílkové. Moje, jak byl pepe, to je hodně peněz. Ale v každém záchodě máme bidet, takže nepotřebujeme tolik papíru na utírání zadku. Tak, jenom teďko nasypu tohle do talíře, mám. Jo, ano. Speciální švýcarský nožík z nůžky. Velice šikovný, neustále ho používám. Ke střílení. Já bych to jápal. Já taky. Já bych to jápal. Já si šáhnu. Tam je to ty holky půjde. Je tady jedna. Nemůžem dávat ty chytky. To tam budeme jenom pokládat, ne? Jedno do jeho a jedno to a, já. A pak to tím rozprašovačem postříkáme, ne? No. Jo, a dáme to do vody, má tam voda. Jak to dáme do vody? Kam dáme vodu? Jo, máme to právo. Tak to položíme do toho, jo? Jo, a má tam voda. To ti říkal kdo? To mi říkal internet. To zčetl já, někde, jo? No, jasně. Takže nakolik tohle tak mám dát teď? No, vy to jenom papír, aby na to minutu třeba, nebo to už je moc. Papír, jo. Tam je to musí, kde to není tak. Tak se na to podívám. Dám minutu, jo? No. Víc ne, asi. Ne. Takže přátelé, my teďkon zapařený substrát dáme do tohodle. A na to pokládeme si semínka, alfa, soba, semí, posíka. Přesně tak. Jedno měsí. Počkej. Už to mám vypnout? Já by to asi vypnout. Snaž se, mamko, být v tom čtverečku, jak vidíš. Já, tady, jo, no, no, a koukat se, jenom aspoň částí to. Takže jo, jdeme to vypnout, zapařenou zem nasypeme
do tohohle a ještě přinesu talířek na semínka, ne? Aby jsme jo, viděli. A do... Tušku? No a ještě vrnu na to. Tušku mám tady. My budeme nabírat ty semínka tou tušku, jako je napilepíme. A dáme to na to. Šáhni na to, mamko, možná to tam bylo moc dlouho. Ale okay. Horký to není zase, abys to jako vytáhla rychle. No, ale teď už na to nešejne, když víš jaký. Koukni se, tady je zem zase. Okej. Nemyslí to. No tam musím vylávat na míně. To vám byla možná nějaký vitamíny. Čekaj, máš to i na svetru. A si děláš bur. Já tady pak musím uklízet a vysáhnout. Všechno. Tak, stačí. Takže zamícháme tu zem trochu. No, nevím. Nasypu to jde do toho. Takže přehřátá zem jde do toho. První chyba. Ale mám, ne, nestrkám. Mě by to uvědomí komunky a já bych to nedělala lesící. Já to dělám tušku. Protože jsi mi řekla, ať přinesu tušku. No, uvidíme, jestli no, nějaký vyrostu. No, právě. Víc bych nedával už té země do toho jednoho. Já taky ne. Jsem to nám pomej, já jsem byl i blifu, abych to pomej, ohrávno. Vezmu vidličku. Tak to tady já budu dát i ty. Ano, já taky, ale já si to po sobě úplně. Já bohle ne. No víš. A vy jdej do mě. Nesmí ani kapka přijít na zbor. Je to nahý. Ale nebudem říkat kolik, protože děda se dívá na tohle věda. A byl kolik? Vím, jsem to byl pať. A kolik? Ale, já už ale, si to nepamatuji. Já se to pamatuju malu. Jo, to je dobře. Takže zapakuji. Ale to zrovna nebudu. Je, to je hezký. Já bych to mohl měl i takovou muzika. Souhlasím, já tak jdu pro to. Super. Tak chceš to postříkat? A musel. Není vidět, uvidět je naše obličeje, ale ne to, jak to jako dělám. To nevadí? No to tam nevíje. Je vidět jakhle ty obličeje, ale tohle, co tady děláme? No to je nahoru, já to ať to na mě vidět trochu. Nevím, že pak zase nebudou vidět naše obličeje. No to o to ne, na mě to úplně jedno. Mně jde o to, abych byl vidět můj obličej. To stačí, aby to nebylo moc zase. To stačí. A teďko já ohrám mě sobě. Zamíchat nebo co? Ne, ohrábnout. Jako srovnat, jo? Jo, a fajn je toto, jestli to není hodný. Je to teplý. Já to udělám připravíme do hýbalení. Dobře, souhlasím. Zatím nebudu dávat kytky teda ne. Na to. Jdeme udělat druhou várku, no takže ne, tohle, já vím, nejdřív dáme tohle do talíře a zapaříme. A jde to na půl minuty. No. Dáme to na míň, zapaříme a pak vypnu kamerku a zase ji zapnu, než budeme dávat ty kytky na talířek a to. Jasně, a to nejáme všechno stejný. Takže sem vysypávám na talíř. Nemáme to vidět, tak pěkný. Takže tady dáme to na míň. Měli jsme to na minutu, teď to dáme na míň radši, aby to nebylo moc horký jako předtím. Je to horký. A pak se uvidíme u dalšího vstupu. Tak udělali jsme druhou várku zapařenou
Ale je to ještě teplejší než ta první a bylo to tam kratší dobu. To mi to přitom musel blbě zapnout. Ne, ne, mama si to. Nasypu to do toho. Tak už se to sype vedle. To jsem jde, to nenazem. Já jsem chtěl, aby to bylo vidět, víš, jak to tam sype. Aha, jo. Prostě když seká tří les, lítají třísky. No, by to tady bylo fér. Přesně. Jako vždycky. Tak. Teďkon bych to šel dávat první semínka do té první várky. Ne, první to nazvíváme. Nevím, jestli se to musí stříkat, když jsme to zapařovali tou mikronkou. No, vodou se nemafoukáme. Ohrábnu to. To nastříkáš a pak to uhrábnu. Nebo to mám nejvíc. Tam pedlo ohrábně a ještě. Teda mama si tam je tady děláme pořádný zahradnický práce u tebe v bytečku. Nastříkej to tam. Není to ohrábně. Nevím, jako jak to mám hrát, už to udělám to samý i prstem. Pěkně, pěkně to stříkáš, ale? Tak. Alan, Alan, to je pořádný střík. Dobrý, stačí, ať to není zase moc. Ne, stačí, to nemá být tolik, podle mě. Oni to tam v návodu nepíšu. Oni mají hodně rádi vodu. Tak, ale to neznamená, že jich semínka. Teďkon jdeme udělat semínka. Jo. Ať máme natočený jedny semínka, pak to můžeme vyprat. Lidá, podle mě to nedělají lochat. Tak, tady máme talířek na semínka. Uděláme první jenom balení jedno teď. Za mě se přípíral. Nechce se mi přípnout. Je to hodně, jak kdyby tam ani žádný nebyli, mi přijde. Jako kde jsou. A Mike tady byl 15, ale necítím ani jedno. Nás zase ujebali. Ohňavný. Jo, jak to... Tohle jsou semínka, jo? Okay. Vidíš to tam? To si děláš neprdol, znamená. Tohle z toho něco vyroste, jo? To není ani možný. Tam jsou nějaký tečky, jak kdyby to bylo to. To není možný, ne? Tam jsou prostě... To jsou jak nějaký ty, já tam vidím dvě klety. No já tam toho vidím víc, ale jako nepřijde, že tam toho je 15. Ukradný. Tak přátelé, tohle jestli jsou semínka od kytky, tak to je extra, to vám musím natočit. Ne, já jsem to natalil. Počkej, to nejde ani nasypat tohle. No já nevím. Počkej, pšt. Tady to jsou jak nějaký drobečky něčeho. To nejsou ani semínka, to jsou úplně mikročástečky, to jsem v životě nevěděl, aby tohle byly, to ani nevysypu tam na ten talířek. To já tam vím jedno tohle. Tam je prostě několik drobečků. Já jsem to tam zahlídla. Ale to ani není, to nejde ani chytit jako ničím. Já jsem to tam mohli dávat. Pinzetou asi nebo nevím. To ani no. Pinzetou nejde. Nevím, takže já. Tohle už pochybuji o tom, že nevím, co vyroste. Já to když nevím. Tohle jsem v životě neviděl, přátelé. Tam není, tam ani nic nevidím. To jsou úplně jako... Jak... To si z nás dělají srandu, podle mě. No nic, jdu se, jdu otevřít další balení a jdu se podívat na další semínka. Zatím to vypínám.
Ahoj lidi, máme vám rájím. Ty vypadá, že už spíš mám. Miluji. Já to uspal, jak si nevěděl. Miluji, tak zapínáme zase kameru, přátelé. My totiž nevíme, jak si s tím máme poradit, protože to jsou úplně mikro semínka. To jsem v životě neviděl, aby byla, měla Kytka nějaký takovýhle semínka. Viděla jsi to někdy, ty mamacita? Aby to nevypadly ty semínka. No právě. My ani nevíme, jak to tam máme dát a mě napadlo, že bychom to tam dali párátkem. Tak jdu pro pár. Je tam náš mentalista. To jsou to prostě to jsou jak nějaký broučci mini. To je mini. To je hodně miniaturní. Takže já to udělám tak, že teď tohle otevřu nůžkama, abych to nemusel sypat nějak, aby se mi to zůstalo nalepen na těch stranách toho pitlíku. Jo. Je to tam fakt nalepené na těch stranách toho. Nechci tam ani pilirovat, aby mě nechla. Ale má pěny na pětle. To jsou na jaký stránce? Na www.akorafky.com. Teď někam jedno vystřelilo už. To je tak malý, já nevím, jestli bych to tam neměl jenom takhle stáhnout. Já tady to mám zapadit. Já hlavně ani nevidím. A uvidíme, jak to bude. Nebo to tam jako vlasy. A budeme dávat do té jedno tohle balení, já. Nebo to tam takhle stáhnu víc? Ne, dáme jedno balení do toho. Nebo klid máme. Tam mi vydala dvě balení. Tyhle, tohle mám asi tady, jestli nám něco z tohle vyrostu, tak to je jako bude zázrak. Já jsem si to nevykázala. To jsem nečekal, že to bude. Dokážu mi dát jedan. Dva, čtyři, ještě to. Ani jak tady nesvítí to světlo, já to ani nevidím, jestli jsem to tam myslel. Mě vytáhlo celobě. Já bych to asi stavl. Nebetáno. No to přesně za mě. Tady to mám na tom. A to tam stáhnu. Je betáno na teda. Mak teda fejvela. Už je mi hodně let, mám asi. Už jsem nalítal tady něco v tom životě. Ty jo, jako já vůbec nevím, mamko, jestli spadly do toho ty. No. To je psycho. Furt tady zbývají, ale. Jenom je hodnoty tohle. No jenom, že pak tady mi budu mít na tom bordele a nebudu vědět, co tam. Tam vydalo se do toho daleko. Já nevím, kolik jich daně. A hlavně aspoň budem něco velenýho. Já to nemusím mít vytrhávat. To nebude nic to být. Je to za mě půjde, to tohle, že je semínko. No a teď mi to ještě někam spadlo. To není bobí, to není pěta. Jak to? Jo, ale jak takhle to dostane? Je to celko. Asi to takhle stáhnu od ten talíře. Je to. Jo, no, je to. Ještě tady jsou.
A to tam jako. No to jsem zvědavý, co na to řekne děda. No to já teda taky. Tebe bude divit. To... Tohle jsem v životě neviděl, aby měla kytka takovýhle semínka. I jahody byly věcí. Mám zase tohle balení dát do tohohle, protože... Ne to, tady jak mě... Do toho ne, dám dvě a dvě. Kolik jsme jich objednali? Tři. Tři a jednu budem dát dědovi? Tak tohle druhý dám do toho. No, jasně, a tohle jde na to. Takže tady máme prvních, nevíme kolik, vůbec nevíme, jestli tam nějaký spadly. Vůbec nevíme, co z toho bude. Ale nejsou tady. To schrneme do toho. Aha, opravdu, já podám. Tady nic není, mamko. Tyjo, jak tohle, mamko. Teďkon už moc nevěřím, že budeme podnikat s Mašou žirafou. Ale byla bych ráda, kdyby se byla ještě domů. Tady budeme rádi, když nám vyroste nějaká Maso žirafka. Že by mi, jak bych, vysl. To je normálně podvod. A hlavně my nevíme, jak je to doopravdy, že? Tady hned na kraji jsou. Pardon. Tady jdu zrovna střiha do nich. To je špatný. To je špatný tohle. Hodně špatný. To je na měko. To je normálně pod ten. Ho. To je pod ten, jak se to jmenuje? Ty jo, teď mi to tady. Pod mikroskop. Dobře, lupu, nechci. Lupy brýle tady máme. Máme tady lupy brýle. Koukni, kolik jich tady je teď. Vidíš ty tečky? Jo, to není možný. To není možný, ne. Víc, že tohle je semínko. Ne, to jim nevyrostne. Tomu nevěřím. Mám tady na prstech. Nejde to hrbaně. No proto oni tam píšou, že to máš jenom tam hodit, že jo? Já vím. Oni tam... Tam jsme měli vzít asi víc jich. Jo, to by měla... To by měla jich. Bude to dál drahý. Co se z nich hodně asi nebolo? No já myslím tady. Můžu mít klidně ještě tady na prstech a nějaký ty tečky mám na prstech, a možná to jsou ty, že jo. Zase nebál pochrebné šoupe dolů. Tohle ještě natočím, jak to vypadá, jestli to tam bude vidět na týka. Je to detail. Tyhle tečky, přátelé, jsou semínka. Maso žravek. Je to úplně jako miniaturní a my s mamkou nevěříme, že to jsou semínka. Ne. Tohle je jako semínka, aby byl, jsem v životě neviděl. Jestli z takovýhleho mikroživota vyroste kytička, tak to bude zázrak. A zázraky se dějí, ty jsi příklad. My věříme na zázraky. Takže přátelé, to byl náš první díl, jak jsme zasazovali masožravky, rosenatku, kterou budeme chtít prodávat na trzích. Mysleli jsme, že tenhle rok, ale roste až 8 měsíců, takže asi až příští rok. A nebo na trzích, na Vánoce, ano. V Domu kultury budete si moc koupit naše masožravky. Touhletou bombou se s váma loučíme, sledujte t.korta na Instagramu, alčák21 na Instagramu, alkorálky na Instagramu a tyhle krásné náramky vděčnosti a lásky, co vyrábí Mamasita, můžete kupovat na www.alkorálky.cz. Moc děkujeme za sledování, jestli se vám video líbilo, dejte nám like pod video, sledujte nás a mějte se krásně, zatím čau lidi. Máme vás rádi. Čau.